Ahoj, já jsem Peťa. Ahoj, já jsem Valerka. A dneska si společně ochutnáme andělskou čokoládu. Koupili jsme ji dneska v Lidlu a tady moje sličná asistentka nám ji otevře, rozlomí a společně si tady s vámi dáme First Impression. Tak můžeme. Jak to otevřeme? Takhle. Jo. Tady. Tady, už to je jedno. Musíš to na video. Jo, takhle. My to zničíme. Oh my god. Takhle to tam tak vypadá. Dobrý. Celé hezký to je. Takový vykol. Je teda pěkně tlustá. Jako tlustá fakt, jako je to mega tlustý. Je to otevřené. To tak nejde. Jo, už to máme. OK. Vypadá to fakt hezky. Takhle to vypadá, jako fakt je to hezký. Voní? Voní, je to jak takový romální čokoláda. Jako bílá čokoláda. Tak to rozlom. Já nevím jak. Tak tady to nechám tátovi. To je úplně jedno, prostě to rozlom. Co to je? Tak. Dobrý. A společně to teda jdeme ochutnat. Tak jak jsem to rozlomila? Tak. A fakt to je dobrý. Lepší než to normální. Chutná to jako bílá čokoláda. A to padá zase pozor. Řekla bych jako jahodová nebo taková malinová příchuť. A v tom je uvnitř ta náplň. Pistáciová. No. A cukrová vata. No, to je moc dobrý. Takže kdybyste měli chuť, tak můžete do Lidlu, protože to je už i u nás v Čechách a můžete si dát taky. Tak ahoj! Ahoj!